Tomášovi Mertovi, kámo, byl si úžasnej. Díky moc za podporu a držím palce, hlavně dneska ve velkým finále. Máme tady, dámy a pánové, semifinále s pořadím číslem 13 kategorie 11-letých rajdrů. Dlouhý Peterek, Jindra, Čáčková, Lutka, Součenka, to je opravdu zase další, vidíme, semifinále, vidíme, to jsou závodníci a první čtvrtý, je tam Adam Drát, máme tam Evelinku Žáčkovou. Další velké napíná ve semifinále, druhá zatáčka, kdo tam je? David Lepka, David Lepka na první místě, tak to je trošku překvapení a Davida Bramaní ve finále. Samozřejmě velké překvapení, ale to je to první místo. Petrek Kouhýrák, Prkoč a Žáčková, bohužel. Zakrát na finále.